Takže ahoj, vítejte u dalšího videa ze serveru Mageros. Dneska to bude kratší video, protože se celé video budeme zabírat branch miningem nebo miningem, protože často prolízám z jeskyně, takže možná i cavingem a dalšíma ingama a jdeme na to, vlastně už to kapu. Ukážu vám kempáček, který používám. Používám s Unbreaking, Silk Touch a Efficiency Fortune. Tady by to chtělo místo Efficiency třeba Unbreaking, protože mě nejde ani o to tak kopat rychle, mě to nevadí, že to kupu takhle, mi se to zdá jako... Jo, může to být rychlejší, ale mě to vyhovuje jak takž a akorát mě otravuje opravovat furt ty krumpáče, protože s těma levlama potřebuji vždycky hromadu lahviček enchantovacích, respektive zkušenostních a kvůli tomu mám potom hrozně málo těch lahviček, že jo, oni nejsou úplně levný, kupovat se dají, nejsou ani nějak extra drahý, ale ono na tu třicítku, kterým upravujete jeden ten diamantový krumpáč s enchantem, tak na to potřebujete tak 3-4 staky lahviček a to jako už se celkem prodraží, že ano. Takže, takže proto bych asi radši místo toho efficiency ten unbreaking, bych vydržel déle. Jinak, proč nekopu tyhle věci jako diamanty silktače, na který jsem zrovna narazil, je to z důvodu, že oréčka nejdou položit na tomhle serveru, protože by se potom dali duplikovat tím superbreakerem, tím double dropem, že ano, a vlastně by stačilo natěžit jedno oréčko domů a postupně byste si to mohli namnožit, což je takový blbý. Takže proto nejdou položit. Vy kopaty můžete je potom dát i do pece a tím získat spát, tím z toho získat nějaké suroviny, ale jinak máte smůlu. Takže proto Fortune. Silktač se otahám právě na stone, tak akorát. A na zlato a na iron, ale to jsem si nedávno všiml, jsem vykopal omlem. Omlem Fortune, zlato nebo iron, teď už nevím, a ono je už dá šance, že mám vypadne jakoby už cihlička místo oréčka. Takže to kopu taky už většinou Fortunem. Tak a jdeme si se Superbreakerem skopat tyhle diamanty. Tak paráda. A jdem. Ježišmarja, tady je hlína, to mi chybělo, teda štěrk. Superbreaker ještě drží a už nedrží, už nám došel Superbreaker. Jinak jo, Superbreaker mám na dost dlouho, 11 vteřin, což opravdu není málo. A je to tím, že mám 467 levelů. To je taky důvod, proč mám. To je taky důvod, proč mám kolikátkový 46,7% double drop. Takže mě skoro každý druhý blok mi padne dvakrát, což je fajn, což je velice fajn. Takže jsem o půlku schopnější kopáč než kdokoliv, než lidi s nulovým skillem, dalo by se říct. Což je dobrý. Což je si velice dobrý. I když vím, jakoby, když začnou kopat, tak tím zase ten level třeba do té 200 to jde fakt rychle. Takže není problém mít level 200. Ještě si ukážeme MC Top Mining a tady uvidíme tabulku nejlepších hráčů. Já jsem druhý nejlepší na serveru. Nejlepší je hráč The Kurt, který má 514. Ale myslím, že už nehraje. Neviděl jsem ho tady ještě snad, nebo jsem to zapomněl. Takže by nemuselo být tak až tak těžký ho překonat. Spíš mě někdo dotáhne, než třeba Mety mě dotáhne v těch levelech nebo tak. Ale uvidíme, zatím si držím dobrý druhý místo. Myslím k tomu, že mě minování hodně baví, takže se ho možná i udržím ještě nějakou dobu. A budu nejlepší kopáč na serveru, to by bylo hrozně super. Teď jsem jakoby nejlepší aktivní kopáč na serveru, ale ještě ne. Nejlepší. A když budete mít 1000 level 1000, tak dostanete nějakou hrozně super věc a hlavně budete mít 100% šanci na double drop, teda pokud tam není nějaký strop, nevím, ale pokud to bude podle dosavadního vzorce, tak bych měl mít 100% šanci na double drop, takže by mi vždycky vypadlo dvakrát víc kostek, což je super. Jak vidíte, je to dost náročný kopat na inventář, už mám skoro plnej uhlí, redstone a dalších věcí. Proč kopu redstone a uhlí? Jednoduchá odpověď je, že normální minecraftové levely z toho padají dost, jako ty XPčka, a hodně i z toho dostáváte levely, teda XPčka do těch pluginových levelů miningu.
Takže to je důvod, proč kopu redstone, i když redstone je dost k ničemu. Jak vidíte, teďko jsem narazil. Nebo ne dost k ničemu, v tom množství, kterým ho kopu já, je dost k ničemu, protože ho máme fakt hafo. Jak vidíte, tady jsem našel malou jeskyni, která nikam moc nepokračuje, ale můžete vědět, že mi to vyplivalo dost těch cihliček. Já si myslím, že mi jich padá stejně, jediná výhoda je, že mi padají cihličky, a ne bloky, které musím potom přepalovat. A možná, to se nejsem jistý, asi z toho dostávám rovnou i ty XPčka, které bych z toho potom dostal. Tak, jak vidíte, toho redstone je fakt hodně a já už asi poletím domů, takže já si tady setnu home, trošku si sem dám. Setneme si sem home, set home mine, letíme F home, set home mine vždycky posouvám a vždycky to na konci té chodby, kterou postupně kopu dál a dál a tím rozšiřuju svoji chodbu a těžím tím hlavně ty surky od toho déžánu. Tak, nacpeme do pecí, nacpeme orečka, koukám, že teď jsem nenatěžil moc oreček a jdeme udělat bloky. Jdeme udělat bloky uhlí nejdřív a potom to budou i bloky redstone. Bloky diamantů ne, jakož diamantů mám jen 7 a z toho žádný blok neudělám. Teď jsem udělal krutou chybu, že jsem zapomněl obět jedno políčko a je, teď jsem měl další chybu. Takže to uděláme takhle. A jdeme udělat další 2 bloky. Tak a teď z toho redstone teda. Šup. Z toho vyplatí nepředělávat na bloky, protože vám to zabere mnohem méně místa a s tím, kolik já dokážu za den vydělat surovin, jakoby vykopat, je to už dost potřeba, protože kdybych měl uskladňovat obyčejný uhlí, tak už nemáme kam cokoliv dávat. Už teď na bloky uhlí a na bloky redstone máme v třetí fázi vlastní kategorie, natož kdybych tam měl jenom na redstone a jenom na uhlí, to bychom se všichni zbláznili. Tak já přemýšlím, jestli ještě tady něco. Ještě jo, ještě tady uhlí. Železo jsem přesunu. Tady doplníme taky. Tak a gravel patří semhle. A teďkon to jdeme všechno odníst, rozstřídit. Když jsem nebyl, tak na všechny tyhle věci už tady máme přihrádky. Nikdo mi nic nepsal, paráda. Tady máme stone bricky, teda stone. Dobrý, ten už dávám sem. Jinak ano, tyhle si druhy jsou plný stonu. Ještě tady tyhle. Jsem kopal. Tak, a ještě uhlí a redstone. Uvidíte, kolik máme uhlí. Tolik bloků uhlí, jo. A tolik bloků redstone. Takže letíme lomeno home mine. A jdeme dál kopat. Jdeme dál kopat. Jdeme dál kopat. Tak šup. Tak a jsme tady zase. A jdeme kopat dál. Tady jsme v té chodbě, na konci té chodby u té taršky. A redstone. Tak s vámi se koukneme, jak jsme na tom s tím miningem. Zbývá nám ještě 3000 XPček na další level. To za chvilku budu mít. Počkat, 3000? To bylo víc, ne? Teďko je tam 4000. Pochybuji, že by to přibylo. Ne, remaining jsou zbývající, kde jsou aktuální. Remaining. Crit. Já nevím, jak se to čte. Takže tam můžete vidět vpravo, jak se to pomalu ty čísla mění. Jak ubývá to žlutý čísílko a to je to čísílko, který mi udává, kolik ještě XPček musím vykopat do další úrovně. A teď za uhlí dostanu XPček o dost víc po stovce za jeden blok. Takže uhlí se vyplatí, protože většinou se nachází ve velkých kusech, velkých ložiscích, takže když to vykopete, tak to jedno ložisko, tak jste schopni za to třeba dostat i 2000 nebo 1000 nebo 1500 expů do miningu, což je velice dobrý číslo, si myslím, a může se velice hodit. Tak vykopeme gravel hnusnej. Padá mi gravel, viděli jste, že mi spadl i gunpowder, takže tady je to udělané, že z uhlí a z hlíny a z písku může prostě padat, když máte skill v tom lopatkování, když to tak řeknu, tak pak máte větší šanci na to, že vám padne
Redstone, teda Redstone si nejsem jistý, Glowstone určitě a Gunpowder vám může padnout. Jestli tam je i Redstone, tím si opravdu nejsem jistý. Myslím, že ne, ale kdyby jo, tak se nedivím. Jako, neřeknu vám to s jistotou, ale jako kdybych měl říct, tak asi ne. Hele, za chvilku mám... Moment. Jo, dostanu z toho XPčka taky. Dobrý. Tak. Paráda. Nalezli jsme do pukliny, nebo ravíny, nebo jakkoliv tomu chcete říkat, takže... Tady dáme světlo, ať je něco vidět. A doplujeme k vodnímu zdroji, který mě vždycky štvou. A jdem ho zacpat. Hop. Tak, paráda. Spáno. Takže tady. Kopeme uhlí a jdeme vykopat celou tu ravínu. Tady je nějaký uhlí. Šupku uhlí. A ono už je tady. Ravíny a jeskyně celkově jsou výhodný, že tam můžete kopat jenom ty suroviny, ze kterých hodně XPček a nemusíte si moc ničit krumpáč. A ještě máte suroviny, které chcete, že ano. Takže, wow, oni to jsou dvě křížící se. Wow, tady by se mohli být dost dlouho. Ovšem já nemám rád ravíny z toho důvodu, že vždycky to narazí dlouho, než to vykopete a začne vás to otravovat. Jak jsme na tom teda s tím? Aha, my už jsme prý pokročili. Jsme pokročili, jo. 460, to znamená, že mám 46,9% na double drop, který se mi s každým dalším levelem zvětšuje o desetinu procenta. To se zdá jako hodně málo, ale postupně, když naberete už stovky levelů, tak už to je dost. Že jak jste sami viděli, tak já mám skoro 50% šanci na double drop a to je velice dobrý, si myslím. A díky tomu dostávám hodně surovin ze všeho kopání. Tak, hromada redstoneu. Další hromada redstoneu. A třetí hromada, ne, jo, třetí hromada redstoneu. OK, tak jen trochu redstoneu. Ale taky ne málo. Iron, to se bude hodit. Láva, oh, láva, fuck. Zacpeme lávu, štěstí, že je hned vedle voda. Zacpeme lávu, ne, tak zacpeme lávu, jsem řekl. Teď se pokud možno nadechnu, abych se neutopil. A tady zdroj vody taky. Aspoň se tak zdálo, tak. A plujeme nahoru ke zdroji téhle vody. Láva nám tam pomalu zaniká, což je paráda. Je tam zase o kousek bezpečněji. Kde až to je? To až tam nahoře je, ježišmarja, to mi byl čert dlužen. Ale to je velký, je to velký, tady ježiš. Tak já na to asi kašlu. Já to asi udělám takhle. Tohle už nemá nervy. Jsem si nehlídal, kam jedu a... Teď jsem aktivoval Super Breaker, teď ho nechci aktivovat, já se vždycky nechávám jenom na diamant, tak se ho zapínám. Takže musím počkat, než zmizí. A? Už asi zmizel. Tak, tady zlato. Zlato se taky šikne. A i ten coal, co to je hodně XPček. Paráda mining, jak jsme na tom? Už jen 6000 XPček. Jde to rychle, jde to fakt rychle ty levely. Ale jako nechci třeba vědět, kolik XPček bude potřeba třeba na, řekněme, 800, jak se to řekne, krucinál. To bude asi hodně XPček potřeba. Tady zazdím, ať ta láva nemůže týct a zanikne pomalu a je tady větší bezpečno. Já si se najím, protože mám hlad, koukám. Tak, vykupem si to tady. Redstoneík. A už se pomalu zase chýlí k plnému inventáři, takže za chvilku se portneme zase zpátky. Jo, teď jste mohli vidět, že jste tam objevili diamanty na chviličku, pak zmizeli. To je plugin na té proti X-ray, že oni všechny stony, které jakoby nevidíte, se vám klientovi jakoby posílají ve formě jakoby
Vy, že vidíte jakýkoliv jiný oréčka, co vlastně místo všech stounů vidíte oréčka, a když se k ním přikopete, tak se vám změní na normální stone. Takže když máte X-ray, tak vidíte všude, že jsou rudy, a dokopete se k ním a oni všechny zmizejí. Všechny až na ty skuteční zmizí. Takže X-ray tady nefunguje. Což je dobrý. A nehledě na to, že za to možná jsou i nějaký bany, ani bych se nedivil, protože tak to má být. A to neříkám s jistotou, protože to jsem nikde nezjišťoval. Já s X-rayem problém opravdu nemám, takže já to nevím. Proč nezaniká? Dobrý. Takže mě by to ani nebavilo s X-rayem. Hlavně z důvodu, že diamanty opravdu moc nepotřebuju. Jsem řekl, jestli mám kit light, jestli už mám aktivovaný ještě za 3 hodiny. Dobře, hele, tamhle. Pojďme si půjdeme potom. Teď se jdem pro tohle zlato. Tak, paráda. 5 kusů zlata. Zlato je dobrý, zlato je důležitý. Třeba na množení koní nebo na hromada lektvarů se dělá ze zlata například. Ježiš, to jsem nechtěl, teď jsem chytil. Tak nic, tak já hovořím prej. Tak já se zhasnu. Kde máme to? Tamhle je ten iron, jak jsem viděl. Tak se k němu vyskáčeme. A skopeme ho Fortunem. Nějaký orečka na dohle, tamhle je koul, takže jdeme za koulem. Hop. Tak jsme u koulu. Hele, tohle ne, tohle se mi líbí, tohle tady zacpu. A jdeme skopat koul. Paráda. Tak, někde něco dál. Tamhle, v téhle úrovni, tamhle tím směrem. Takže jdeme. Kopeme, prokopeme se takhle. Po okraji, hodíme trošku, ať je světlo. A prokopeme se k tomu uhlí až. Dobře, nespadnout. A jsme u něj. Paráda. Paráda. Takže to vezmeme. Tak, máme to. Jo, jediný, kde většinou v ravínách nekopám, jsou stropy, ty nechávám. Ale tenhle stav je zrovna takový přístupný jednoduše, protože je to u kraje, takže tady to vykopu taky. Jsou již většinou hrozně blbě přístupný ty stropy, protože oni jsou většinou hodně široký a musíte stavět se až nahoru a tam se dostávat nějak ze spoda, takže to většinou nekopu, ale tady se to tak přímo nabízelo, ten koul. Takže ho jdem nakopat. Ježiš, ne, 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 ježiš, ne, voda. Co tady zazdíme, vodu nechcem. Vodu nechcem, hop. Ráda, ale ona bude i tady, viď? No jasně, co to myslel. Ještě tady. Tak. To by bylo rychlá cesta dolů, ačkoliv jsem to nechtěl vlastně, teď mi došlo, když jsem skočil, že dolů nechci. Že já chci spíš nahoru, protože ravíny se vyplatí kopat od zhora, protože postupujete jenom dolů a dolů se kope líp než nahoru. Takže proto. Takže já půjdu. Počkat, já jsem vlastně chtěl semhle, takhle, ne? Tohle je ta vrchní úroveň. Jo, to je ta vrchní úroveň, kde je tahle cestička. Takže tamhle, i kdyby něco bylo, tak tohle je právě případ. Tamhle jako iron, anebo ne, já ho vezmu. Já ho vezmu, nikam nespěcháme, že ano, tak proč ne? Takhle se vystavím nahoru. Takhle se sem dám trošku, takhle se ho odkopu. Jeden, dva. No, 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 tak to ne. Dobře, strop tady kopat nebudem, protože nad ním je voda. A ta není moc fajn. To tady nechám a jdeme dál. Tak, tady máme koul ve zdi. Paráda. Za chvilku fakt budu mít plný inv, takže poletíme zase domů a rozstřídíme si to a myslím, že to bude asi všechno. No, podle toho, jak dlouho to bude, možná se pak ještě dáme jedno kolo, kdyby to bylo rychlý, ale nejspíš ne. Super, rozkop jsem si tady 3 bloky, jeden z toho byla troška, který jsem vůbec nemusel, kvůli 2 blokům uhlí. Omylem. Se vyplatí. Tak. Zde. Kousek níž, tady byl iron. Takže iron.
Už mám 472 level, takže mám 47,2% šanci na double drop. Nádhera. Co víc si přát? Možná 1000%. Teď se chci bezpečně dostat za tu lávu. To se mi zdálo jako bezpečný poměrně. Teď mě napadá, jestli kopu vůbec někam, kde něco je, nebo jestli tady tak kopu do prázdna. Kopu tady do prázdna. 115. level mám v excavation, což je na lopatkování, jak já říkám. A z toho vám potom padají ty redstone, ty glowstony a ty gunpowdery a tak. Hele, tohle je ta voda, kterou jsem chtěl původně zazdít a schodila mě potvora, takže jsem jí stejně dostal. Vyhrál jsem, jo. Jo, tamhle vidíte, tamhle. Buglej štěrk, on by se měl sesypat a ta voda by měla týc až dolů. Naštěstí se nesesypal. A já ho v tom nebudu nijak podporovat, v tom, aby se sesypal, protože je to zbytečnost. Ještě by se sesypal a já měl problém. A já nemám rád problémy, protože jsou zbytečný. Tak, teď jsem zase mysnul, rozkopal jsem blok, který jsem rozkopat nemusel. Ono ne, že by to vadilo, ale je to úplně jedno. Ale radši kopu jenom ty, co musím. A tady si kopeme iron. Jak můžete vidět, ironu mám stack a 22 kusů a ještě 30 ingotů, takže my o iron jako fakt nouzi moc nemáme. To ne, to ne, to opravdu ne. Tak ale coal. Řekl jsem, že do stropu kopat nebudu, ale tenhle za prvé strop je ještě výš a ten coal se tady fakt že nabízí. Ale nechal jsem tu iron, chybička. Chybička se vloudila. Tamhle dole taky jsem ještě něco nechal, zdá se, že? Tamhle zlato, hele, doskočím tam? Ne. Dobrý, no. Tak se vystavíme k tomu zlatu. Ano, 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 velice dobře. Kvůli jedné ingotce jsem si ubral půlku srdíček, poničil armor a skočil až dolů. Paráda, se vyplatilo. Jsme zase na týřím se a jdeme dál. Jsme na tom ještě celkem dobře, ještě máme pár slotů volných. Ano, takže coal. Nemám rád, když je takhle na dně ravíny láva, je to takový velice nepříjemný, protože je tam láva. A láva je velice nepříjemná sama o sobě, protože pálí a zabíjí. A já nemám žádný fire protection, já mám jenom protection 2. Na sobě komplet protection 2 ironovým. Takže proto. Tady odkopem koul. No, teďkon, no, stejně bych měl ještě chvilku čas na to odplavat, ale radši nebudeme pokoušet štěstí a vyplujem nahoru. Paráda, paráda. A tady vidíte, že je toho dosti. Tady je, to je nějaká zvláštní oblast v té ravíně, to takhle většinou nebývá, kdyby takhle byla osamocená. A skočíme si tam, vykopem si tady koul. Vykopem si koul, jak jsme na tom ve skillu? 473, jo, mi už se zdá, že jsem dlouho nedostal další level, paráda. Paráda. Ale vidíte ty krumpáče se něčí opravdu rychle, což je takový nepříjemný. Wow, tak tohle je dost zvláštní ravína. Tady jsou takhle tři jakoby takový sloupy, řekněme za sebou. Možná je tam ještě čtvrtý, to nevím, ale pochybuji o tom. A ani mě nějak neláká ten třetí, takže proč hledat čtvrtý, že ano. Shovel jsem si aktivoval, no to mi nevadí, já chci požívat krumpáč. To je již misklik na right tlačítko. Tak, ale tady, tamhle bych chtěl, ale to, na tam asi půjdu ze spoda, to bude takový praktičtější přeci jenom. Tak, tady máme iron, a jdeme dál, hele, nahoře iron, jdeme hore. A ten je dost blízko u stropu, ten je hodně nízko u stropu, takže tohle bude možná ještě zajímavý, já nevím, uvidíme, hele, trošku, ať tady něco je vidět, šup. Plop, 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 plop.
Ahoj, Irone, trošku jsem tě mysnul, ale nevadí. Wow, tamhle, ne, ten asi skončil v lávě, co? Ale to nevadí. To tolik nevadí. Jeden, přišel jsem o jeden iron. A to nevadí. Tak, teď tady tyhle ty irony. No a voda. Pryč voda. Tak, já nechám ravínu ravínou. Nebo možná ještě, kdybych sám ten iron vykopl. A ještě nenechám ravínu ravínou. Ještě nechám ravínu mým obětí mého kopáčství. Fail. Dobře, takže od vrchu jsem se dostal až dolů skoro. A vyskáčem se zase nahoru, protože ne. Protože ne. A to jsem dostal acrobatic skill? Jo, 93 acrobatic skill. Tak, teď teda tam nahoru. To bylo zde, že ano. A tady máme klasickou jeskyni. Super, takže jdeme prozkoumat a prokopat klasickou jeskyni. Iron je tady hodně, jak vidíte. Koulu taky, takže za chvilku bych dostal další level. Zhruba, smrkneme se. Mining, 3000, to mám za chvíli. To je 30 kusů koulu. A ještě méně ironu, takže v pohodě, to mám za chviličku. Ovšem místo mi došlo, dobře. Takže co udělám já, to je, že půjdu dál v tohle jeskyní a jakmile dorazím na nějaké místo, kde bude potřeba kopat, jako zde, tak se setnu home, lomeno set home mine, f home a letím si vyprázdnit inventář. Tak, jak jsem říkal na začátku dílu, říkal jsem, že tenhle díl bude kratší. Je dost možný, že kratší nebude, protože nepamatuji si, kolik jsem začal a ani bych se nedělal, kdyby to už bylo půl hodiny, což je normální dílka ostatních dílů, že ano. Takže naházíme sem ten koul, ještě se to s vámi rozstřídím a pak se s vámi rozloučím a pak si půjdu hrát asi něco. Možná natočím nějakou rychlovku, uvidíme, jakou budu mít náladu. Teď jsem tady ošklivě mysnul, ale teď jsem to opravil. Víceméně. Plop. Redstone rozházíme všude. Tak, ještě jeden stack. Paráda a ještě trošku lapisu a možná i ten iron, jsem vám řekl iron. Hodíme tohle do pecí. Další iron. Dobře, budu říkat iron, jak se má říkat. Takže 7 bloků ironu jsem nakopal, to je hezký. Takže to všechno vrátíme, ingot tady koukám úplně chybí. Redstone tady chybí. Tohle, ale zase další stack. Tak, a teď si rozstřídíme zbytek věcí. Hele, stack. Dobrý, hele, stack. Hele, stack. Počkat, takhle. Tohle uklidím. A jdem to rozstřídit. Kobl mám, takže kobl půjde semhle. Stone půjde semhle. Hlína půjde naproti, ale do strany. Hlíny máme opravdu taky hodně, jak můžete vidět. A poslední je blok uhlí a ten půjde zase semhle nahoru. Šup, tak. Ha! A já myslím, že to je pro dnešek všechno, pro naše minování, co jsem vám chtěl ukázat, tak jsem vám ukázal. Co jste chtěli vidět, jste doufám taky viděli a já doufám, že se vám tohle video líbilo. A my se uvidíme příště, takže čau.